Dobré ráno, tak jsme v Polsku. Dobré. Včera jsme měli už hned první zážitek a to, že jsme měli skoro 4 hodiny spožděný let, takže budeme žádat o kompenzaci a možná nám to proplatí celý výlet. A dneska vyrážíme do města a celý den nám tady má pršet, takže... Míšo, tak na tomhle bych na kajaku jet teda nechtěla. Proč? Je to klidná řeka. Kdybych tam spadla, tak jako... Ne? Hanka, ale ještě nemá zapékanku. Já mám to se žít. Remain seated.